Čauti, vítám vás, tím se dám tady novou hru, a to Prince of Persia, The Lost Crown. Ano, je to slavný princ, se vrátil po hodně letech. Je to novinka roku 2024, tak se na to nevím vrhnout rovnou, ne? Hlavně pohled kamery jako za starých času, jako zeníčky, ojky. Jasný Mario, ne, dáme si. Je to demo ukázka, to vůbec nevadí. Na ten. Na to testování naše. No, to je skočit, nějaký komentáře. To je to anglické, takže tomu nerozumíme. Spíš já. Nevím, jak vy, angličtí, anglicky nějak. Tady trošku, moment. Trošku jsem tady chytnul kabel. O zvuk. Tak dobrý, můžeme. No, u vás to pěkně, to jo. Skoky. Takhle jo, shift. Skok a tak dále. Driftujeme botama, OK. Graficky typá pěkně. Tady není, tady nějaký mrtvo. Takže nic, jasný jump. No ale vypadá to pěkně no. Jako zajímavý to je, udělali to. Prince. Ale ten pohyb no. Jako za stará. Jo, jasný, blablabla. My jsme tady nakecání v tom videu, ale na hraní. A koukání, jak to hra vypadá. Tady fučí nějak divně. No tak mám si nějak tak. OK, pohodička. Letí nám tady dobře. Pěkně, lehce. Ptáci tady nějak pípají nějak nebo co. Jasný, pojďte nějaký boj, no už. Už něco jako mlátit. Jako tam to zhodu, oh, to je jako povedený, to jo, jako jak je zpomalený, jak zbytý, to jo. To se povedu, no. Jasný, má lakace, už se něco bude dít nejspíš. Pomalu a listě. To je doba, no, vlastně. Tak, necháme video, aspoň. Stay sharp. Princess Anne can't be far now. Something is not right here. We must proceed with caution. Sure, Menelaus. You can scurry from shadow to shadow like frightened vermin. I'm serious, Orod. There's a strange presence here. I can feel it too. And there's only one way to find out. Ha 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 ha! Let's go then. Varum, this is Azad, one of Ardashir's men. Asi se kop aupat, ne? Long dead, judging by the rot. O, tak to moh, maně. Nějaký Aizr. Hnusnej. Welcome here. Stay on your guard. We will find the prince in Anahita. Tak pojďte na akci už. Už mě sedí prsty. Jak nic nedělám. Don't go anywhere. You'll only slow me down. You're on your own. A nic nemačkám. No tak. Letíme, ne? No jasně, a už to odčíná lidi, už bude boj konečně.
Což AFšák, krásný. A máš taky špatný nohy, koukám. Tak pojď. Pěkně. Ovládání je fakt super. Se povedlo. To jo. Na pohodu, naprosto. Ale. No, pěkný kombo. Jsme mu dali pěkné kombo. Naprosto jasný dečko. Jako graficky nemám co vytknout, no. To ne. Jenom ty kreslený filmečky takový, no, na půl. Tam co povídá něco. Nebo fotky spíš, no, ne filmečky, no. To nevím, no, asi. Ale tak, je každýho názor. Tak jdeš nahoru, ne? Kam jdeš? A jak to jde? Čekej, tady něco je. Jak ti se napí a jdeme dále. Aha, tak nejdeme dále. Nějaký tady je problém. Čekaj, já jsem se zatočit, ne? No, tamhle, na to, no. Neříkej si, já sakrme teďka. No tak, jelej, skoč tam nahoru. Já půjdu nahoru. No. Double, jump. Tady to mačkám. Já počuji na tamhle to, se dostal nahoru. Ježíš Maria, nebo takhle? Ne. To jsem takhle zmatený, nevím kam. No, už tam byl skoro. Je tam možný toto, lidi? Asi ne, co? No tak, jsem si zaseknul, hoďka. No, jako... Ne, ty vole, já jsem tam byl už, to sají Barbara. A já už vím, jak to má dělat, já OK. No, dělej, ty vole, dělej, makej. To se napích hru, ty ho, ty seš. No. No. A jsme tam lidi. Dali jsme to. Tak to bylo fakt těžké toto. To mi fakt dalo zabrat. A jasně nějaký most, nějaký kici tamhle. Nikde nic. Ale. Ale pane, co se děláte? Co máte za problém? Ale. Varchant to je jeden. Tady je jasně nějaký... Nějaká zábrana tady máme lidi. To také nechápu, jak tam moc... Jak jde skrz, no. To je chyba, nebo co to je? No, ti jsem byl. Aha. Takhle, hezky mačkám. Vlastně nebudu mačkat, ale... Jste jenom takhle jenom. Mačknout, ne, pan mačka do kola. Co tady za podporu hnusnou? Napíse, nebo tady... Padneme jako padlí králové nějaký. Opíš princové teda. Ale, pane, ty jak je to na mě.
Taký výbušněný, jo, dokonce, no. Pane. Pane zombík, bo co jste. V téhle době. Asi bez zombíky, ale to je jasný. Sranda, ne. tak. No, no, no. Mě štveš. Si teď kam pěkom jiným. A máš to, ale tady je další. No dobrý, tady to se vždycky vrací. To se mi líbí. No, funguje to, no. Funguje to pěkně, to jo. No, ani taky jsem to tady zapad. Nesmyslně. Protože musím jít tam metody. Ne! Říkám tam metody jít. Jasný. No, to ta... Je to docela náročný tady, no, tady ty... Jak je to uzdí, to jo, no. A dá se to. Tady píšou, no. Něco píšou, no, anglicky. Strom. Života. Nebo duší, nebo čehokoliv. Nějaký amulety, aha. Asi se namačkat nebo co. To jako co? Nějaký komba nebo co, jo. Nějaká tady ženská, pak a paní. OK, continue. Jo, seš Gears, no. Asi odemčeno, pěkně, něco, nějaký bonus. Něco extra. A já to nechci smazat, to ty nemá něco. Děkuji paní, a já jdu tady na nějak, ale nějak tam dostaťka. No to je jedno, zkouším jenom hru prostě. A ne tady zkoumat, jak se dostat kamkoliv. No, to už je náročné, koukám. Tak pojď. Tadyž bonus. Moji. A máš to. Pěkně ho dáváme, pěkně, ano. Tak to mám rád. Ještě tak rychle, pěkně. Co, už je po něm, jo. Zrovna se začal bavit. No jasně, klasika, padající ten. Ale ne. Ale tam se nemám nic asi dělat, ne. Aha, ojejejejejej. Nebo kam mám jít? To je kravina, ne? Jsem tady na běh. Tak ty kafe nechápu vůbec lidi. Já jsem zapomněl, no, tady musím někam jít. Aha, tamhle. To je kravina nahoru, ne? Musím jde tady něco vejít. Aha. Tak ty kafe zmatenej. Totálně. Tak to nechápu teda. Asi jsme tady skončili lidi, no nevím, nechápu to. Nebo tady? No to je kravina, to se stejně nahoru dostanu.
Nevím, netuším vůbec. Mám si zpátky nebo co? Nevím, no. Jasný, dá mi to život nebo co, no. Troš... extra. Aha. Jak to, tady je další, jo, najednou se objeví. Tak pojď. Hola, to by tě nebylo, jak to je možný to. Teď tam by tě nebyl nikdo. Taky ne. To zpátky najednou, jo. Vlastně nevím, kam mám jít tady. Ale já se ten. Nechápu, proč. Dvakrát tady jsou všichni. No, jsou za začátku. Vůbec netuším lidi, vůbec nevím, nechápu to. No nic, takže ty má pro tohle video všechno. Jako ukázku tohoto nového prince. Jako docela se mi to líbí, no. Jde to. Tak jo, pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odběr, pokud ještě nemáte stále i v tomto novém roce. A napište komentář. Jak se vám ta hra líbí, tento nový prince. No, uvidíme se příště, jaký další zase hry. Tak zatím čus!